Nastal další den Zemi zázraků. A tým se připravoval. Huňáč, vítací medvěd. Steve, bezpečnostní technik. Nevystrkujte za jízdy ruce a nohy. A Burák, tvůrce atrakcí. Otevíráme kolotoč. Mám ty nejlepší koně v celé... Vážně, přijdeme na něco lepšího. Máš pravdu, Burák si to zaslouží. Ryby! Létající! Úžasno, skvělý nápad! Když načneš ploutev, můžou létat po celém parku. Nezdá se ti někdy, že Země zázraků je skutečná? Klidně by mohla. Můžeš vytvořit všechno, co si dovedeš představit. Od Paramount Animation a Nickelodeon Movies. Co to tady dělá? Co kdyby park, který jste si představovali? Jsem v Zemi zázraků. Náhle ožil. Pryč! Parku je člověk! Hopky do bezpečí, hopky do bezpečí, tralalalala! Všichni se uklidněte, jsem June. Vymyslela jsem tenhle park, když jsem byla malá. Proč si udělala bezpečákem dikobraza? Všichni se kryjte, kryjte se! Zdá se, že jsem přišel velice nevhod. Zpátečka! Píp, píp, píp! Příští březen. Co se to tady stalo? Když děti vyrostou, přestanou věřit. A všechna fantazie se vytratí. Tehdy se všechno kouzlo a vrátilo ve zlo. Proč jste, Gandalfe? Díky, Huňáči! Vrátit kouzlo zpět. Je čas přivést kouzelný park k životu. Jsme svědky zázraku. Chce všechnu tvou představivost. Já chci dolů. Zablokovali jste kolečka, že jo? Tak k tomu to je. Jejde. Čo? Ne. A teď všichni pořádně pánou. Tak se mi zdá, že jsme se všichni ocitli v pěkné šlamastice. Souhlasím. Kouzelný park. Připravit na náraz. Už se můžu probudit. Musíme si to zopakovat. Březen 2019.